Tak Lukáši, vítej proti rodu, čau. Ahoj, ahoj. Ale já jsem, když jsem se při, připravoval na tenhle rozhovor, tak jsem samozřejmě našel spoustu těch tvých škatulek, že jo, herec a jo, jo. a spoustu dalších věcí, ale ten důvod, proč jsem tě vlastně pozval, bylo, že mi přišlo, že jsi jako z těch škatulek dokázal postavit ten svůj jako pracovní život nebo život obecně kolem nějakých tvých koníčků, kolem věcí, mm -hmm. které tě bavějí. a chtěl bych to trošku rozebrat tohle, nebo jak ty to vnímáš, víš, Myslím si, že jo, že jsem si vlastně ze svých koníčků dělal podnikání bez toho, abych řekl, tak tohle bude moje jako živobytí. Že to tak nějak plynule nějakou dlouhou kontinuální činností tomu směřovalo, ale neřekl jsem si před deseti lety tak a teď si budu živit tímhle, ale prostě nějak jsem dál v tom zůstával, zůstával, až jsem si mohl dovolit třeba zůstat jenom u těch koníčků. Hmm. No ty, jedna z věcí, kterou s tebou chci probrat, je ta, jak dělat věci jako dlouhodobě, protože mm. když jsem koukal, to je tak listování jeden z svých projektů, si někdy říkal 15 let. Ne? Ne, tak... Ale tak to je ještě víc. <laughs> A, teď teď půjdeme do 24. čtvrtý sezóny, Ustě. což zní ještě... Takže se začal děl, ve školce. Počkej, až, <laughs> no, až budu muset říct, že to děláme čtvrtstoletí. To, to je mm. strašný. Mm. Že třeba pak jsme ráli švejka, který měl 100 let teďka a si řekneš, no, ale my už jsme ve čtvrtině. Víš, <laughs> že jako to bereš, jako, že to je nějaká dávná historie a najednou vlastně i my jsme už jako kus historie jako v Česku. Z začali jsme ve 20 letech. V 20 letech. No, a my 44 budeme 45. A je to první teda můj nějaký projekt, který si mm -hmm. jako sám vymyslel, jo. že hele, tady jo. nenechám se zaměstnat ale vymyslím si nějaký projekt, který si myslím, že by fungoval. Jo, byl to určitě první projekt, za první, který kterýmu se pořád ještě věnuju, no. a který jako nějak jsem systematicky rozvíjel, anebo byl čistě jenom můj. Ještě jsem samozřejmě předtím, vždycky jsem byl jako, jsem měl takový ty ambice, už odmala být nejenom předseda třídy, ale když se dělal nějaký dramatický scénka, tak jsem jí ved, když tam byl sportovní kroužek, musel jsem tam být. Jo, byl jsem vždycky rád členem kolektivu a ještě jsem měl rád, když jsem mu mohl trošku velet. Okay. Takže ta moje diagnoza jako nějakýho, uh, nechci říkat vůdce, ale jakého leadershipu v nějaký skupině, a vidím to na svých dětech, jako tam byla vždycky, jo. A... A k tomu jsem jako, tak jako směřoval, takže jasně, pak jsem byl jako členem Hibupový komunity a psali jsme o ní, ale tam to bylo něco, k čemu já jsem se hrozně toužil přidat a stalo se to. Ale listování je určitě věc, kterou jsem si jako sám vymyslel přesně v, v, tehdy v práci, jsem si říkal, hele, ještě to chce něco. Jako. Jo, jo. A víš, máš pocit, protože jako mě tady to myšlení, ještě to chce něco k práci, jasně aha. chodíš do té práce, ale do toho je vlastně fajn se jako bokem trošku něco no, zkoušet, jasně. experimentovat. Je to hrozně užitečný, že jo? Nevím, jestli to jako měl takhle odmala. No, jako možná jo právě, protože vždycky jsem byl jako takovej... Já nevím, jestli jako... Geek, jo, do něčeho, ale vždycky jsem se na něco jako upnul a, a v tom jsem jako hrozně byl ten opravdový fanoušek. Tak jak to má spousta lidí do dneška. Jenom prostě to mají opravdu jenom jako koníček, jo. Takže když se někdo upne na běh, tak je v tom skvělý, ale a, ano, asi se tím jako neuživí, jo, nebo možná jo, ale <laughs> moc, moc, jich jako nebude. A, a jako koníčků může být spoustu. Dneska o tom třeba může člověk natáčet podcast, jo, a tím se stát pro nějakou svou komunitu, zvlášť, že to nebude dělat jenom v češtině, tak to může mít bezmezný, jako tak, jak to bylo třeba před 6 lety na YouTube, mít kanál o tom, že s tím traktorem, jo, takže dneska o tom může prostě být jako podcast a může se tím třeba kdo ví i živit, ale kdo ví, jo. takže já říkám, nikdy jsem to neměl, ale šlo to jako fakt spontánně ze mě, nebylo to takový to, tyjo, bude hrozně dobrý, když, jo. nebylo to takový to jako s rozvahou, jenom mi to bavilo, tudíž jsem dokázal u toho dlouho vydržet a to je ta moje diagnoza, je ta vášem vytrvalost, jo. že prostě dlouho jako s něčím jako jít, protože mě to vlastně baví. Hmm. No nicméně, když jsem naťuknul to listování, víš, bylo to v té době fakt jako budeme dělat to, jak to je dneska budeme dělat, protože popiš možná no, jak to, jak ano, to probíhá. Ono to, ono to taky nepřišlo úplně naraz. Za prvý čtvrtstoletí, ale stejně přesně mám to jíka popsat. A stejně mi to těžký, jo, protože za čtvrtstoletí jediný, co vím je, uh, že se snažím tehdy v médiích, dneska možná v podcastech vysvětlovat, že to jako není nudný přečítání uh, přesně v křeslech uh, hlubokým hlasem ze strany 54, že to je fakt jako akční zábava. Nad nás by ty lidi jinak nechodili, kdyby to, kdyby to nebavilo. Je to v podstatě klubový divadlo s tím, že my uděláme 50-minutový představení z celé knížky. To znamená, že bych vzal prostě tvoji knížku, kde jsou jako rozhovory, vybral bych si, dejme tomu, čtyři, já bych byl Dan Držil a můj kolega Herec by byl prostě ty čtyři spovídaný osoby. By, já bych ti ten rozhovor proškrtal, tak aby to nebylo moc dlouhý. Vybral bych z toho nějaký nejakčnější scény. Udělat knížku rozhovorů by nebylo lehký, přiznám, prostě scénicky. Ale taky by se to dalo. Ale chvíli, kdy máš prostě uh, prozu, kdy máš nějaký děj, ale hráli jsme ekonomii dobrá zlá, jo, od sedláčka, hráli jsme spoustu, jako i non-fiction, hráli jsme kuchařku, hráli jsme sportovní životopis, takže dá se jako vyblbnout na čemkoliv. A to vyblbnout je vlastně hrozně důležité slovo, protože ty lidi baví, jak je to vlastně jako překvapivý. Jo, je to v podstatě, že ta knížka najednou, kdykoliv přijde nějaký autor z ciziny, a tedy nerozumí ničemu jinému, kromě men těch postav, a to věřím, že ještě vyslovujeme blbě, a, tak tak jako úplně čučí, jak to jako najednou před ním žije, že najednou ty postavy. A teď naše výhoda je, že prostě ty postavy střídáš. Většinou ten princip je, že jeden táhne toho hlavního hrdinu a druhý kolem něj hraje všechny postavy. Jo? A že ty se vlastně hrozně rychle proměňuješ. Že dáváte to ve dvou většinou? Většinou ve dvou. Okay. Na začátku jsme byli často tři a teď ve dvou už čistě z produkčních důvodů, že prostě uh, termíny dvou herců dám spíš dohromady než tři, uh, a taky vlastně si víc vyděláme, když jsme jenom dva než tři. Takže jsou to fakt produkční důvody ale No, ale nejenom, protože ty lidi říknou, ty jo, oni to ve dvou jako dají celý. Jo, a, a fakt se na tom dá neskutečně realizovat. A my jsme za těch 20, skoro 5 let udělali 133 knížek a pořád se ukazuje, že jsme nevyčerpatelní, že se pořád dá ještě udělat jinak to, že jdeš v autě, jo, nebo že prostě se dá zahrát něco jiného. Takže používáš činoherní prvky a já vždycky, když hrajeme pro školy dětem, tak říkám, hele, za náma nejsou žádný kulisy, není to potřeba. Stejně když čtete knížku, tak skvěle použijete jako prostě vaše fantazie, vy jste v tu chvíli nejlepší jako scenárista, režisér, kostýmní návrhář, vaše hlava a to je, hele, proto tady čtení furt ještě je, jo, proto, kde jsou jako CDčka, minidisky a takovýhle jako platformy, ale čtení prostě je furt dobrý v tom, že dokonce ani umělá inteligence, která už jako umí vygenerovat super věci, neumí to, co umí udělat naše hlava, protože když my budeme číst stejnou knížku, tak si naše hlava postaví ty hrdiny jinak, jo? bude vypadat vždycky jinak. Proto vždycky, když je film z nějaký úspěšný knížky, tak lidi říkají, no, zlatá knížka, protože vlastně no, ta naše hlava to zryžuje nejlíp, jako ani ten nejlepší prostě režisér, scénograf, ani ten nejvíc jako prostě technik, který umí dělat ty CGI efekty, to neudělá tolik jako, jako prostě naše hlava. Takže říkám, hele, spojíme to, co umíme s divadlem, umíme dobře pracovat s hudbou, ale jinak je mi úplně jedno, jestli je za mnou basketbalový koš, školní chodba, kavárna, kde prostě hlučí mlínek od kafe, nebo cokoliv. Prostě to není důležitý, důležitý je příběh a vyvolat tu, tu iluzi. Hmm. – Když se říkám 130 nebo 150 knížek… No. A všechny ty knížky připravuješ ty do té formy? ne, uh, ne, ne, už naštěstí ne, ale v podstatě dá se že to děláme ve dvou. Vlastně já a Pavel, se kterým, Pavel Obram, se kterým jsme to dávali dohromady tehdy v tom prvním angažmá, kdy jsem, kdy Pavel uh, nastoupil, hnedka dostal tu hlavní roli a, hrozně propad tomu divadlu, konec konců v jeho českým divadle je dodnes. A já, který jsem nedostal tu hlavní roli a říkal jsem si, ty vole, chce to dělat ještě jako něco jiného. A vlastně jsme to vymysleli docela nevině, protože my jsme tehdy měli takovou knížku, která se nám strašně líbila, upravili jsme si ji do takového textu a chtěli jsme z toho udělat divadelní představení. A naše ještě režizérka ze školy, Helena Glancová, říkala, to je kluci, to je spíš ne takový jako čtený divadlo, jak jste tam nechali ty vypravěče, a říkáme, jo, tak uděláme jako čtení divadlo. A mezi tím jsme začali dělat, ale na poput jedný knihkupkyně jinou knížku a tak se to tak nějak narodilo, ty lidi, co přišli, bylo jich asi šest, se smáli, tak jsme udělali další a další a další a, a, a tak to vlastně jako je pořád. Mm. Ale ještě mi mě že za těch 25 let jsi říkal, že jsi za tu dobu rozjel spoustu dalších projektů. V těch hipopuích stejně, snažil se, nebo smíte říct, že se zprosadil jako herec, což by se hrozně špatně. Ale ne, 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 ne. Ne. Hele, s tímhle já se do dneška potkávám zvlášť s gastromapou, proč si neúspěšný herec jako montuje do gastra, jo? ale to, to mě neuráží. Naopak mě dneska vlastně s ohledem těch let těší, že mi do říká, jo, gastromapa, a vy jste vlastně jako ještě i herec, ale teďka hraju v táboře, už jsem tu historku teda jednou říkal, uh, česká televize natáčí seriál v táboře a je to poměrně jako velký seriál, je tam čtvrt roku ta televize a já hraju starostu tábora a za pak přišel fakt ten real starosta a Štěpána říkal, ty Jo, to je dobrý, vy mě hrajete, gastromapa, já jsem ani nevěděl, že jste herec, jo, takže vlastně jako, to je až takhle daleko, ale... Takže, no, promiň, jsem ti no, do toho skočil. Neubláží ne, mě to rozhodně. No, ne, já jsem se chtěl dostat k tomu, jestli si, víš, protože často mají ty lidi takový ten shiny object syndrom, hele, mám tady něco jiného, no. vlastně teď jako skočím na něco jiného, jo. Hmm. Proč si tam jako vlastně furt zachovat to něco, co ti možná funguje? No, protože to vlastně spojuje všechno, když okay. to vezmeš, tak vlastně vystudoval jsem v herectví a bavilo mě číst knížky. Spojil no. jsem to v listování a gastromapa, cestoval jsem s divadlem, Tehdy byl nástup food blogu, jak svině a já mě hrozně bavilo, já jsem jako moderoval první roční food blogu, a hrozně jsem se tam v tom jako vzlídnul, strašně se mi to líbilo, bylo to tehdy takový jako nový sexy, uh, dneska je jedenáctý ročník a už to zase tak sexy není a, a, a ta anketa tak jako přežívá, se mi jako časem odkoupila pořádá mi, takže, je takhle, takže, takže takhle, to říkám z pozice jako organizátora, <laughs> ale... Uh, tak si jako říkám, tyjo, taky bych chtěl něco takového dělat, ale vařit umím možná ještě úřež hrát, tak, uh, ale strašně moc jsem cestoval po tom Česku a bavilo mě jako objevovat takový ty jako vzácný... Uh, Ú, jako, úplně jako úlety, jako, že tady něco takového je, nikdo to neví. Hmm. No a to jsem začal komunikovat a, a to, je, to, je zase ono. Jako. A pak pro všechny jako videa, co jsem dělal s gastromapou, tak tam spojíš to, že jsi moderátor i herec uh, a, myslím si, že se to jako nevylučuje. Ba naopak, ba opak si myslím, že to je jako dobrý. Takže jako fakt kdyby si z toho měl někdo udělat ten model a v občas, když jdu do firmy o tom jako vyprávět, říkám, já nevím, jestli ta diagnóza šílence je jako přenositelná, ale prostě chytit se do něčeho, co umíte, co máte třeba i vystudovaný a do něčeho, co vás baví a prostě to jenom propojovat. Teďka ty podcasty, to je zase jako další nová, nový vysloveně proud, kde člověk nemusí jít proti, ale může se s ním, nebo může jít proti proudu v tom proudu. Jo? A, a, to, je, to je strašně důležitý. Zase jako člověk musí přijít s něčím novým, takže musí jít proti proudu, ale na, proud, na vlně toho jako uh, fenoménu, proč se jako nesklouznout. Jo? Hmm. Tam se může realizovat stejně tak, jak to bylo na sociálních sítích, kde dostal nenou příležitost každej. Bara naopak si myslím, že nechci říkat jako no name, ale myslím si, že no name člověk bez toho, aby byl celebrita, herec nebo já nevím co, má možná větší šanci jako zaujmout někoho, než jako strhávat kdyby nálepku, ale prostě plakát A2 s očím všem a jako říct, ne, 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 abych tady chtěl vylepit jako můj nový koníček, jo? takže je to mnohem těžší. Vidíš, jak já furt s tou šablonkou neúspěšný hry z ošklivky Katky, který si hraje na gastroexperta. Ta, ta formule zní jako z 90% vždycky takhle. <laughs> Fakt to. jo, jo. A, tak. No, ne, ne, super, že jsi jako trošku načetl ten scénář. Mně se líbilo ještě, jak jsi říkal, že musíš jako najít nějaký ten způsob, jak se odlišit, protože ty jsi i v tom foodblogerství, že on nešel úplně takovou klasickou, jako budu si psát ten blog, která tam sáty ty dlouhé recepty a, no. a tak to začínalo, že hodně. Mám jo, oni tady i byli, samozřejmě byl tady takzvaný pan Cuketka, což je já to pamatuju, bloger, když... který byl prostě první a je to takový ten fantom do dneška, je to takový fantom opery, nikdo neví, jak vypadá, jo, je to ten tajemný, pořád to vlastně ještě dělá, jo. A tehdy, tehdy měl, mělo se to jmenovalo se to Cuk.cz a dneska se Cuk přetvořil v to farmářský tržiště, jo, ale tehdy to bylo přesně, že si vytvořil tak takových pět, šest jako blogerů, se kterými dělal systematicky takový průvodce. Do, do, dneška všichni ti blogeři jsou uh, akční lidi v gastru. Je to Maškrtnica, která je prostě plekařka, blogerka, která ovlivnila strašně moc gastro. Zuzana Stejstov Prá, Klára Donátová, která byla časem food kritičkou. Hugo s myslím, že tam byl taky, jo, který prostě vaří na kouři. Takže jsou to opravdu jako super lidi ale nějak jako časem skončili, měli taky takový jiný systém a já jsem do toho šel tím one man stylem, který si myslím, že tam je důležitý, že už jako to má prostě ten můj jako, hele, byl tam, vyfotil sněd, zaplatil, odešel, jo, a že tohle prostě tomu musím uchovat. Občas se mi jako někdo ozve. Já jezdím taky hodně, nechcete jako uh, rozšířit tým? A říkám, ne, ne, ne. A jako myslíš, že mi je já ta tvoje osobnost, že prostě lidi už že to, to ručím Lukášovi. sám. No, ruč, ručím za to sám, takže buď to může být můj úspěch nebo můj průser, ale ten, kdo tomu už na první dobrou, nebo ne, právě na první dobrou, to jsem řekl blbě, kdo už s tím má nějaký dobrý zkušenosti, tak si říká, jo, hele, funguje mi to, slouží mi to a, a, a super. Teď jako ty čísla, a já zase tak moc nesleduju, protože pak vím, že čísla, když člověk sleduje, jako to ovlivňuje. Že? Ho? A což je super. Pro gastro je, myslím, velmi důležitý sledovat čísla, protože taky můžeš po třech letech zjistit, že uh, OK, to vychází <laughs> to, to. Dělám to sice hezky, pěkně, mý kámoši mě za to mají rádi, ale. Uh, ale zapomněl jsem počítat svůj čas. Tak, ale uh, zase Hele, já v těch svých velkých žranicích podcastech často zjišťuju, bez toho by neotevřelo 80% dobrých věcí, mm. jo, kdyby do toho nešli z té naivity a iluze a nádherný představy. No ale uh, tak je jako důležitý do toho jít s nějakým takovým tím, wow, s tím chtěním. Takže to je, to, to si myslím, že si člověk musí jako uchovat. Mm. – Tedy nevím, jestli jsem vlastně odpověděl. V to je bacha moje, jako jo, další jo, častá hele, diagnoza. <laughs> Já si tomu určitě vrátím. Ne, ještě, ještě mě zajímá, jako v rámci tohohle, jsme nakousli, uh, dáváš tam i ty špatné věci? Když jako, si něco jako nechutnalo, nebo hele, ne, nejde možná ani nechutnalo, ale častokrát si řekneš, jako v pohodě, mm -hmm. neurazí, ale že bych o tom musel psát, tomu dva ne. To jsou, to jsou uh, ten můj model je, že když jsem takzvaně jako, ne, hrubě nespokojený. Jsem tak nespokojený, že mi to uh, nestojí za doporučení toho místa, tak se o tom vůbec nezmenil. Jo, jo? Uh, Kdykoliv, ale něco takového udělám, samozřejmě, dosah to má obrovský. Lidi chtějí číst. Špatný věci. Je úlet, že jsem úspěšný s gastromapou. Uh, jako pozitivním projektem. To je vlastně jako, v dneš a vidíš to v dnešním nastavení. Možná je to tím, že jsem začal před 11 lety, kdy jako začínal Facebook, jo? kdy to bylo takový jako nový celý. Kdy prostě uh, sociální sítě vypadaly jako růžová peřina. A dneska je to takový, jako co to je za bažinec, kdo, kdo mě sem hodil, a jak mám vyplavat ven. Mm -hmm. Takže to je, to je možná ten rozdíl. Já už dokonce vím, co jsem chtěl říct, že vlastně ty čísla, Aha. když se na ně ale podívám, tak vlastně apku má 450 tisíc lidí, což je jako metal, hmm. ale mě vlastně sleduje polovina. Takže je nezajímám já, ale ta služba. Jo? A to je vlastně super vizitka pro mě, jo? že prostě funguje jako ten v úvozovkách produkt. Jo? Takže to je pro mě dobrý. Jo? Mě by na jednou stranu mohlo mrzet, jako, ale přece, vů, uh, jako já, ne, ne, ne. Pro mě je důležitý, to je přesně, pro mě není důležitý já jako osoba, ale přesně to, co jako vytvoříš. Takže jako stejně zpátky k tomu herectví, jo, tebe jako herce možná něco, ale to, v čem hraješ nebo za co kopeš, to je důležitější. Takže, takže v tomhle ohledu. Takže nezmiňuji se, pokud to je za mě hrozný, ale když jako já tam takhle já mám takovou tu nálepku toho chváliče, což je pravda, protože já tomu oboru chci spíš pomáhat, ale kdykoliv tam nějaký jako kritický hodnocení mám, tak ty podniky se k tomu spíš neumějí dobře postavit stejně. Takže tam to, já říkám vždycky pořád je ta bolavá noha toho gastra ještě i přijímání zpětný vazby. To je jako fakt těžký. Hmm, na druhou stranu už ho trošku to chápeš, protože na to gastro přesně má jako každý nějaký svůj názor. Jo, jo. A to je, ale dobře, já se jako nedivím. Hmm. Zároveň jako u toho fotbalu jako <laughs> pořád ještě jo, nechci říct, že Samozřejmě má, ale je to logický, hele, jako musíme. Uh, možná já se ho snažím třeba jako usměrovat, říkám, neblbněte, jako zkuste se podívat, kolik je asi stojí tohle vyrobit, jo? Uvažovali jste někdy, že jako cena se opravdu neskládá z toho, že uh, si koupíte tyhle suroviny, doma si to zkusíte udělat, tak proč to nestojí tolik? Takhle to fakt není, jako jo? že ta cenotvorba, pořád ten náhled na ten obor je uh, jako poměrně dost pokřivený, pořád my to bereme jako za takovou lidovou službu uh, společnosti, uh, že prostě to nemůže tolik stát, pořád lidi jsou schopni někoho, když prodává něco za a pro ně třeba adekvátní cenu, pro něj vysokou cenu, tak, tak je nazve má rovnou. Jo? To, říkám, to nejsou fakt zloději, oni jako vám, vás neukradou Pokud jako odvádějí daně, nejsou to zloději. Jo? Ale, jo, a hlavně oni většinou nevodíš děti Mercedesem, že jo? No, a, a, vlastně, ale i kdyby, jo? tak je to, jo, že pak třeba se když si podíváme na kazmu, který jezdí z Lambor, nevím, co má, potkal jsem ho s, Ka s varu. myslím, že to bylo Lambo, se ještě s, pesetkou kazma, tak, a, tak říkneš super, tak ten, ten to dokázal, ale kdyby to někdo dokázal v gastru, tak ho jako upálíme, jo? že prostě, jak to, že na nás vydělává, říkám, no protože tam asi ty peníze, protože vám to chutná, já nevím, to je jedno, je to podnikání, je to furt, je to podnikání, jo, takže je zvláštní, že z toho gastra my máme furt takový pocit, že hej, to tam nemůže přece jako na nás nikdo vydělávat. No hle, jedno téma, který mě napadlo sebou trošku rozebrat je, já si myslím, že spousta lidí, právě to gastro, a já třeba s sám to dělám, poměřuje takovýto výkon Víš, jako přes několik to stojí a teda asi nevložně v těch surovinách, ale jak velký zážitek mi to dá. Mm -hmm. Máš tak to taky? V angličtině to prostě. říkají value for money, no jo, jasně. Jo. No jasně. No to je uh, jako důležitý, musíš, jako je to důležitý, uh, prostě za to, co jsi zaplatil, musíš mít pocit. Tak já, já rád říkám, že stálo mi to za to. Jo? to je tam v tom je všechno. Jakože je to i ty peníze, i ta hodnota. Jo? Musí to být pro tebe taková hodnota. Včera jsem vlastně byl se synem, jsem měl takový jako den a my máme jako červenýho jelena, když kam chodím bylo na svíčkovou, já si vždycky jako něco k tomu dám. A měl jsem vlastně jako dětskou svíčkovou svoje bezmasí hlavní jídlo, dvě limonády i s dýškem za litr. Jo, a říkáš si, ty je to vlastně jako docela dost, jako. ale pak říkám, ty ta svíčková byla jako taková, že wow, to byl v podstatě už krém, jo. Nebylo to vůbec nastavený. To moje jídlo bylo fantastické, že jsem si fakt jako pochutnal a říkám si, jako bylo to dobrý. I kdybych, samozřejmě, mně se to říká, já na to peníze nějak mám a utrácím mi za, za jídlo rád. Jo. Ale vždycky říkám, to nevadí. Tak prostě jde jenom to, že když už si ten zážitek dopřijete, musí vám to za to stát. Jo. Je to hrozně těžký poměřování, když my jsme se vlastně jako společnost, a teď já neříkám, že to je dobře, špatně, já si myslím, že to je naše výsada, takže já to spíš beru z té pozitivní stránky, zvykli na to, že máme v podstatě na to chodit do restaurace každý den, že se nám vlastně, že to řeknu, by vyplatí. Uh, nedělat si obědy a, a svačinky a snídaně, ale že na ně máme, jo, uh, vlastně opravdu na denní bázi. Když člověk přijde do Karlína, do kancelářské čtvrti, tak vidí, že jsou tam podniky, které prostě od třeba půl dvanáctý do jedný jako jsou nabouchaný, jak v nějakém Wall Street filmu, jako že to je úplně, jestli říkáš, wow, tak tady to fakt jako jede. Večer to tam je jako horší a dělat večerní biznis v Karlíně je jako úplně jiná disciplína. Ale... Takže si jako říkám, hele, to je jako super. Pak ale logicky, my máme takový to rychlý a levný, jo. A, ale v pohodě, tak to gastro je od toho, aby se zadaptovalo a říkám, hele, pokud si uspět, buď to budu dělat rychle a levně. A průsed když to zůstává někde uprostřed. Ani nevydělávám, jako živořím, lidi si vlastně jako dává moc na výběr. Podobně jako udělat koncept, je to nejzásadnější. Takže pro mě v hodnocení je jako pochopitelný koncept to to nejdůležitější. Jako, OK, chci tady dělat zážitek, chci tady mít jako fantastickou restauraci, chci, aby tady lidi jako zažili to, co nezažívají, ať zaplatí. Jo Půjdu tam zřejmě jednou za rok. Ale pokud to má být něco tady třeba jídlovice, jo, to je přesně ten obědový koncept stojí to, já nevím, prostě málo, jako je to dobře uvařený, asi to nebude z nejbáječnějších surovin, asi to budou prostě uh, vejce takový a takový. Jako i na tyhle věci se dívat, jo? tak logicky, když někdo dělá snídaně z farmářských vajec, kde prostě jedno stojí 8 pade v nákupu, nemůže prostě ty uh, věci dostat pod nějakou cenu. Jo? Takže prostě jenom o tom přemýšlet. Ale určitě souhlasím, že jako pokud ti to za to stojí, i kdyby si zaplatil rádu a říkal si, ty vole, bylo to dost, ale dobrý to bylo, jo? tak, tak, se, tak musíš být spokojený. A pokud si říkneš, ty vole, wow, jsem volitr a vlastně jako žádná pecka. <laughs> vlastně byste tak, je to doma udělal líp. tak je to blbý. Hmm. Tak se logicky nevrátíš. Jasně no. Jo? A, a neřekneš třeba, bylo to blbý, ale nestálo mi to za to. jo, jo. jo chápu. ale uh, baví tebe i ten fine dining? Protože jako nejčastěji jsi takový ty jako bystrá tání. Jo, jo, jo. V covidu jsem cítil, jak mě to jako opouští, jak mm. já jsem z a myslel jsem si a i jsem to veřejně říkal, že to je jako odepsaný žánr jo. a najednou vlastně se vlastně lidi strašně rychle vrátili jako nejenom do gastra, ale i třeba na kulturu a začaly se otevírat nový a nový věci, takže mrtvý to vůbec není, baví mě to, vždycky si to občas dopřeju, když jedu na nějakou zahraniční cestu, kterou, které jsou pro mě důležitý v nějakém takovém tom srovnání, abych jako věděl, OK, co se děje v Kodani, co se děje uh, v Americe, teď se chystáme na japonskou cestu, tak si tam dáte jeden takový jako fine zážitek, ale pak mě přesně baví to jako denní, ty denní věci. Ale a teď nebaví mě třeba ty jídlovice, ale baví mě něco, co je, co je prostě jako moderní, jo, něco, co je prostě jako, a teď ty, ty to vypadá, já si naopak myslím, že tenhle koncept jejich je dobrý. Naopak, ještě zpátky k tomu, myslím si, že jako pokud se někdo uspět a dělá tejto, tej ten ekonomistyl, ať prostě třeba naváže na tradici, na tradici řeznictví, ať jdou tady ty hotovkový pulty, ať jdou na stojáka věci, ať jedou fakt rychlý jako, jako, jako bomby, kde prostě to bude kvalita za ty jako fakt malý peníze, kdy třeba pojedou víc na množství, takže to, ten food cost jako rozpočítej, uh, takže to si myslím, že je v tomhle jako pořád rezerva. Je to mnohem lepší, než dělat anonymní hospody, kterých je u nás pořád strašně moc, který jako jsou všeobjímající a od pici, burgeru, salátu, svíčkový, uh, prostě mají tam všichni stejný pivo, stejně to tam vypadá, stejný jídelní lístek, většinou je to na rohu <laughs> a je to Hele tohle v té koraně není tam byla narvaná tyvo, jako ale každý to měl nějaký jasný koncept ale nebyly tam tyhle anonymní jako podniky Mm -hmm. Je pravda, že já jsem v Koreji udělal takovou klasickou amatérskou chybu, že jsem si sice jako vygooglil ty věci, kam přijít, ale pak jsem se do ní samozřejmě nikdy nedostal, protože a... jsem si pátek večer a říkám, eh, to no, jasně, není místo. No. No, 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 no. to je no. to je úlet. Tam jsem byl na tom fine diningu, kde vlastně restaurace Geranium, která je považovaná nebo ohodnocená jako nejlepší na světě, kde vařila Kristýna Němčková, ta česká masterchefka a byla tam a vlastně rezervace tři měsíce předem nebyla možná a vlastně jenom díky její pomoci mi přidali nějaký stůl u kuchyně, samozřejmě jsem si ho zaplatil, ale jako šlo to, ale jinak by to prostě vůbec nebylo možné. No. no. já jsem takhle hodně uh, si říkal nomu, jestli to ten grád jako má smysl, jak ty to třeba hodnotíš, protože ve no, večeře v Gerániu, ale furt je, jestli to máš s párováním nebo ne, tak furt jako nějaký 10-20 tisíc. No, 15 to bylo, no. myslím. No. Jako když jsem to přepočítával. Takže takhle, měl jsem to s párováním, kolem 15 tisíc. Nebo respektive bylo to něco přes 5 000 dánských korun. Jo, jo. A pro tebe, jako pro člověka, Jinak, který má rád jídlo, jako, bylo to, jako stálo to za to? Jo, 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 jako za ten zážitek, jo. Už to, že to je na tom fotbalovém stadionu, kde se zrovna hrál zápas, jo. jo tak je to, to je opravdu zážitek. Ale už to, že na to budu vzpomínat, jo. Tak já jsem samozřejmě tím, jak jsem tady předestřel moji diagnozu, někdo, kdo si pamatuje jakýkoliv jídlo, kde jsem co měl, i kdyby to nestálo za to. Uh, to je fakt jako moje porucha. Ale tak tohle jako samozřejmě budu navždy mít. Jo. Takže to je fakt jako velký zážitek. Takže stejně jako bych se za 15 tisíc dostal lístky na nějaký finále sportovní, tak tohle pro mě bylo jako finále. jo? Že samozřejmě. Pak ti musí jako tak chutnat, musí ti to sednout, protože pak to tak může být finále, na který se dostal hrát tvůj oblíbený tým, ale prohrál v tom finále. Takže tam jsem docela vyhrál. Jo? Bylo to takový, jako v prodloužení, bych řekl. Nebylo to takový jako, byly fajné lidé, které mě víc posadili na prdel, a často to nemusí mít ani tři myšlenské hvězdy. A aby a v průvodci. Byl jsem jen takhle v pařížské restauraci, která se mluvila Šabur, a bylo to takové jako francouzsko-izraelská kuchyně. Přišel jsem asi v půl desátý takže ten seating těch třeba 8 chodů se mi začalo servíro až v půl desátý takže jsem dojet úplně přežeraný v půl jedné ráno, což teda jako bylo docela hustý ale bylo to wow to bylo fakt super jo, a to to mě třeba jako bavilo a, a to stejný může se odehrávat v Praze jo. člověk tady může navštívit podniky uh, který i když samozřejmě s tím myšlenem je to u nás jako složitý, protože třeba kdyby tady ta anketa byla dřív, tak už by tam třeba v tom průvodci byli, jo. Ale takže uvidíme spíš, to bychom si mohli spíš říct až potom, co ten myšlen vyjde, jestli se tam dostanou nebo ne, to já pak můžu říkat, proč se tam tyhle nedostali. Jo, jo. Uh, máš nějaký tip? No je to jeden z mých chystaných projektů. Co? Uh, já já, dostanu, já připravu z do strašně moc nápadů, jo, takže uh, jenom mi jako nestačím rozvíjet, ale udělat si takovýhle jako, jako můj seznam podniků, který by měli být v Michelinu a mít to připravený ve chvíli, kdy ta anketa vyjde, jestli jako jsem se trefil nebo ne. A to nejsem, přiznávám, úplně jako zdatný myšlenský uh, turista na to, abych věděl odhad jako jejich standardy. Ale co prostě ze mě a z mých zkušeností i z jiných podniků jako by tam za mě mělo být. Hmm, no, Netýká se jenom Prahy. Zajímá mě takhle, jestli máš nějaký tip, jak objevíš, že to stojí za zkoušku. Víš, jestli jedeš normálně já nevím, Google recenze anebo prostě když jdeš a říkáš ne. si hele, tak tady jako. Ne. <laughs> typ advisor jsem podle mě otevřel jako v největší nouzi. A, a stejně taky nejedu Google recenze. Je, Google používám sám k ukládání vléček jako typů, takže ho používám jako takovou svoji mapu typů a jestli se dívám na něco, tak se podívám na fotky. Jako na první dobrou vidím fotky a to mě i baví, když vidím ty fotky od těch lidí, ty blbý fotky. Jako. Protože vlastně jako, OK, krokety, obloha, umočená krkovice, no, tak to je pěkný, tak to nevím, jestli bude pro mě jako ten typ objevit něco, co překračuje regionální stín. Takže jako na vzhledu toho jídla pochopíš, co je asi za koncept a samozřejmě pak je tam spousta věcí, kde se může splíst. Jo. To, že to je tam vypadá hnusně, neznamená, že blbě vařej, to, že dobře vařej. A obráceně, jo. spousta takových věcí pro mě Ale při nějakým prvním filtrování to pochopíš. Uh, ale vždycky hledám takový jako regionální gastromapy, uh, takový regionální Taste of Prague, samotný Taste of Prague blogeři, který uh, výborně znají Prahu, ne třeba tolik regiony v Česku jako já, uh, mají velmi zběhlý ty zkušenosti ze světa, protože velmi cestujou, takže se tam nebo se dívám k ním, které mají uložený highlights a pak je vždycky za každý město, teďka díky Instagramu, takový ten městský bloger. A tam to, tomu projedu profil, zjistím moc, jak je to jako objektivní, jestli chodí na pozvání nebo ne, protože i když to nenapíše, tak já to poznám. Počkej, jako, že najdeš prostě food blogger Jo, tak ty jo. si dáš nějaký jako foodie jo. i Kopenhagen okay. a, a, a to tě jako poměrně během pěti, deseti minut zjistíš, jako kolik je takových účtů a, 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 to jde vlastně docela rychle. Jo, v Bratislavě, čo je Bratislava, jo, to v Prák, já nevím, uh, kam v Brně, jo, a takovýhle, toho je spoustu, jo, takže každý ten, uh, to město ně, někoho takového má a to jsou většinou dobré věci, protože se ti tam kombinuje, jak, ne, nechci říkat fine dining, ale třeba nějaké jako vyšší gastro, spíš taky to moderní, to, co je třeba v Praze teďka kro, uh, jako říkají kru nebo alma, jo, to, co je prostě, to, co já mám rád, výčep, koruní, nebo třeba uh, u kalendů, takovýhle prostě jako moderní vaření. S vámi jsem řekl i u kalendů, protože to je vlastně česká kuchyně, to je vlastně jako hospoda, výčep je taky v podstatě ještě hospoda, ještě to jídlo už je jako uh, nebeský. Uh, takže takže t něco takového. A, a ještě tam do toho máš ty nové věci, gastra, jako jsou kavárny, pekárny uh, a, a takovýhle jako věci. Hmm, a a a takže na dovolení jako s ženou a, a s dětma v pohodě. Jo? Protože já vždycky přesně říkám, hele, nepůjdeme jen tak tady někde jako za rohem, musíme to trošku... Jo, a to je důležité. A, a, ně a někde z toho trošku jako trpěj. Jo, ale ne, tak jasně. Uh, trpěj, uh, to je u nás, samozřejmě bych ti mohl vyprávět ze storky. Ale přesně, jako gastromobů použiješ jít něco nej jak říkáš, nezalezou do prvního hospody, když jim kručí v břiše. Jo, to je jako důležitý. Když jako přesně ty peníze, které máš, nevyhodíš. Jo, že prostě, OK, tak tady možná si trošku zajedu, tady možná trošku připlatím, ale nebudu na straně, A nebo nebudu aspoň tak na straně, A pokud budu na straně, tak se to může hej, jak mi napsala paní. Ty bagely byly suché. Já říkám, myslíte ty bagely? Jasně, uh, no jasně, no, tak. Uh... Co s tím můžu dělat? Jako. Hlavně to řekněte jim. Uh, ale tak jako máme takový. Uh, vím, Vím, kde se bude líbit i mý ženě. Vím kde si Vojta něco dá a je to různý. Teď jsme byli v Plzni, bral jsem ji přesně do takového jako moderního bystra, taková kodaň v Plzni, přesně, jmenuje se to Fred. Uh, dokonce Fred je jako výraz z danštiny, jo, takže tam už se k tomu úplně hlásej. A viděl jsem, že to bude jako ultramoderní a že prostě náš malej, který nejradší prostě suchou rýži s rýží, suchou a suchými těstovinama. Je Hej, si... jednou jsme byli na takový dovolený, kde byl ten bufet a on chodil a dělal si degustaci těch příloh, tak jsem dal jako suchý suchý těstoviny, suchou rýži, suchý knedlík, byl nejšťastnější. <laughs> Zkříkal, tak jsem říkal, tak aspoň proli omáčkou, taková rajská, se hodí ke všemu, jo, hoď si to doprostřed. Rajskou, rajská je recept, kterou si můžeš jako ke knedlíku, o, k těstovinám k rýži. Uh, tak, uh, tak jsme přesně, my jsme tam byli v té Techmany, tak tam byla taková tady ta kantýna, tak tam si přesně něco dal na dal si tam prostě boloňský špagety. Já bych samozřejmě byl mnohem radši, kdyby jako s náma, ale jako zároveň prostě nechci, volíš ty kompromisy, tak to je celý rodičovství. jo, takže zároveň nechci být ten fotrpedant, který prostě vlastně takhle, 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 když prostě zase já chci, aby pak prostě. no, no, vůbec. Jako. Vím, co to způsobilo na mojí ženě, když jí otec její nutil něco jíst a proto spoustu věcí jako dneška nejí, jo? a to nevím, nevím, zle, jinak, jinak je to borec. Ale takže... Takže jako je to taková, prostě hledáš ty schody. A pak takový to, že tak to tady zase budeme chodit, ježiš, tak zase budeme hledat, máš to vymyšlený, no nemám to vymyšlený, tak to tam samozřejmě probíhá, ale už jsme docela sladěný. Uh, teď to japonsko, už jsem teda měl sakra dávno začít, takže už je mi úplně jasný, že tu, že tu fine diningovou, uh, to už můžu odpískat, to už tam podle mě nic nenajdu, uh, tak jsem to prošvih ty rezervace. Ale jo, takže udělám si nějakou přípravu a pak jedeme improvizujem. Hmm. Ale ještě mě zajímá, jak ta gastromapa vlastně vydělává. Protože mm -hmm. víš, ono to vlastně pro spoustu lidí vypadá. To je tady free jo. aplikace free, všechno vidím free, na sockách free. Já jsem si teda včera aplikaci nainstaloval a, a viděl jsem tam jeden Volkswagen, ale jinak. Jo. jo. A přesně je to uh, taková moje věc, kterou jsem dělal celou dobu free. Mm. <laughs> a nebo ano, tak říkáš to přesně. Volkswagen je už tři roky partner gastromapy, takže free v uvozovkách, protože je tam reklama, jo? je tam, je tam zmíněno partnerství, velkou žranici dávám, pěti podcast audio, free, ale part, přináší Volkswagen. Mm. jo, Takže ano, potud je to free, ale jinak opravdu všechno. no, Vydělávám na prodej knížek. Mm. Mám čtyři knížky, prodávali se velmi nebo prodávají se pořád velmi dobře, na to jsem jako hrdý a jsem za to rád. Zároveň vím, že přijít s pátou, s šestou, není to udržitelný, jo? dlouhodobě. A zároveň já tam těch e, ambicí mám spoustu. E, v aplikaci je takový ten donate button, takže 99, pokud si ti to líbí, můžeš přispět, a akorát e, já tam zase nevypisuju členství, tehdy jsme se rozhodli pro single aplikaci, aby se tam prostě se nemusel registrovat, takže Koupíš si nový telefon, musíš si to znovu koupit. Mimochodem, já už jsem si koupil pětkrát tu apku. <laughs> a to z toho dostanu půlku jenom od, od Google, od Apple, to jde pryč a, a pak dál ještě daníš tu půlku a tak. No to nevadí. A co se týká aplikace, hele, všechno jde do vývoje zpátky a to jenom udržu, jo. Takže ten jako, jako aplikace, teda vůbec, jako, pokud ještě dneska někdo po těch tisíci letech, kdy už to prošvih, uvažuje o tvorbě aplikace, ty jo, ale vůbec nevím, jestli bych to doporučoval, to strašně jako zdrhá záležitost. Hmm. Takže vlastně pořád musíš aktualizovat nějaký knihovny, vychází nový telefony, vychází nový Android, iOS a jedeš tom jako tvrdě. Takže já jsem dokonce teďka stáhnul provoz webu, kam je chodí organicky 35 o prázdniny třeba 80 tisíc lidí měsíčně. Můj brácha říkal, ty jsi šílenec, to je prostě číslo, po kterým dneska každý touží na webu. Ale protože to je jenom doplňková služba k aplikaci pro desktopáře, mm. ale jenom protože prostě přejít z API mapy CZ na nový jejich API by mě stálo zase prostě 180 tisíc volivý vojářů. A říkám, hele, to nejde. Takže vlastně se bavíme ve chvíli, kdy já jsem tady po 11 letech s gastromapou, kdy všechno bylo free a opentlený tím partnerstvím vím, uh, jsem přikročil k tomu, že jdu jako na hero-hero platformu, kde nenabízím nic, jenom možnost přispět na provoz projektů gastromapy mm. a chci nějak jako tohle vybudovat a trefit se toho, že když máš jako nevím, 400 tisíc uživatelů, takže třeba každej 4000 se třeba chytí, což je takový jako uh, hodně špatný business model na začátek, ale s tímhle jsem měl asi přijít už přes třema lety. Nicméně, mm, mm, <laughs> okay, bylo... jako ty partnerství tam jsou, ty partnerství mě samozřejmě i dobře živí jako, vedle, jako vedlejší produkt. A musím ti říct přímě. myslím si, že všechny partnerství mám, protože dělám gastromapu a ne protože jsem Herec. Jo, protože jsem takový jako good guy Samozřejmě pro spoustu lidí jsem nepřekročitelný idiot, jo, ale to se nezmění. Ale, ne, jsem ten špatný jedec, co se montoval do gastra. Ale uh, prostě neděláš průsery, máš nějakou jako pozitivitu, buduješ pozitivní projem, ovlivňuješ jako, uh, lidi snad dobře, uh, propaguješ svoji zemi, jo, děláš věci, které jsou jako pro Česko nějak, to zní nějak z nějaký politický strany, <laughs> Česko pro tebe všecko, ale eh, tak jako listování, který obráží všechny regiony, gastronomat, měníš v podstatě turistický ruch, takže tak to v tomhle ohledu jako mám dobrý jako partnerství a doufám, že i mít budu. Na druhou stranu už je i na čase a říkal jsem, já mám tady jako pět nápadů, jo, takže pro mě, než zase jako vyjednávat jednou za rok, ale v příštím roce bych chtěl dělat tohle a tamto uh, měl bych tak jako svobodnější ruku. Takže pořád si dobře vydělávám knížky a partnerství ale ano, jinak spoustu věcí, takže ono víš co, třeba od Volkswagenu je to nějaká jako velká suma, ale ze 70% mě to jde nákladově do těch věcí, no, což je ale super, pro mě to mnohem udržitelnější jako směr a styl spolupráce, než prostě hele bum bum Instagram, za měsíc si každý říká, hele, ale už mě to jako už mě to trošku štve konec, jo, unfollow. Nemluvím o tom, že tam těch spoluprácí neděláš prostě 20, jo, ne, to, co už se snad taky dneska trošku, jako, v, v, už se to uklidnilo, já už jsem to říkal před třema rokama, tohle jako věc, kterou jsem přestal dělat a přesně jsem si začal vybírat jako velký značky a radši prostě velký ambasadorství, který ti přerůstá do toho, že prostě pro ně odmoderuješ, ale oni taky dělají něco pro tebe, jo? a to je strašně důležité, že to prostě není, OK, takže budu vám dělat reklamní katalog, ale jo, takže tomhle jsem si myslím, že jsem si to posadil dobře. Ahoj, tady Dan Tržil, dovolte mi jenom krátkou vsuvku. Tou první je, že pokud vás baví tady to povídání s Lukášem o tom, jak funguje, o tom, jak vydělávají mobilní aplikace, nebo o tom, jak se dají dneska právě ze svých koníčků udělat vaše práce, tak to je přesně ústřední téma mého druhého podcastu, který se jmenuje Businesscast Cast Dana Tržila. Já si do toho podcastu zvu právě lidi, kteří mi odkrývají, jak se dneska dá vydělávat, ať už o živnostníků, tvůrců, malých firm, rozebíráme opravdu na šroubky to, jak dneska tady to moderní online podnikání funguje. Takže pokud vás tohle téma zajímá, tak určitě doporučuji mrknout i na to. A pak je tady ta druhá věc a to bude velký. V březnu bych vás rád vzal na Fuerteventuru. Fuerteventura je můj nejoblíbenější kanárský ostrov, strávil jsem tam opravdu mnoho týdnů a měsíců a napadlo mě, že bych tam mohl udělat společně s vámi skvělou akci, kdyby jsme se tam v březnu potkali. Dám vám možnost bydlet kdekoliv, ať už v hotelu, v apartmánu nebo v krásné vile na pláži, ale vidím hodnotu právě v tom, cestovat s někým, kdo to město už zná, může vám říct, kde jsou nejlepší místa, kam jít na oběd, na piknik a kde jsou nejlepší pláže, a zároveň cestovat v komunitě fajn lidí, kteří podle mě kolem tohohle podcastu jsou, a zároveň mít možnost si jít společně hlídat děti nebo na surf nebo dělat nějaký společný výlety. Tohle všechno bych chtěl udělat. Mám to namešlený tak, že bude nějaký společný program, ať už joga na pláži, ať už hraní na kytaru někde v písečných dunách u Koralecha, což je neskutečný zážitek, ať už třeba nějaký společný surfování nebo výlety s dětma do zoo. Každopádně chtěl bych to udělat tak, aby každý opravdu mohl mít to své soukromí a mohl si užít dovolenou a zároveň se zapojit do nějakých skupinových aktivit, pokud chcete. Mám v hlavě i nějaké sdílení, mastermindy, inspirativní přednášky a všechny tady ty věci. Takže pokud vás tenhle nápad zaujal, chtěli byste jít na Fuerteventuru se mnou a s dalšíma fajn lidma, tak mi napište mail na danzavináčprotiproudu.cz a já vám pošlu více podrobností. Na tuhle akci už se nemůžu dočkat, takže buď business anebo a nebo z protiproudu na Fuerteventuru dejte mi vědět teď už zpátky k rozhovoru s Lukášem hýlikem Díky za pozornost. Ještě mě zajímá jedna věc k tomu gastru a ty jsi se o tom nakyně zmiňoval, že, jo? že je takový že ty profíci v tom gastru, tomu říkají hobíci, ty lidi prostě, který e, přesně, možná jsou trošku jako foodies jako ty, jo. mají pocit, ale už jsem to spoustu viděl, e, diktu, kavárnu a spoustu lidí, že jo, má ten sen mít to svoje bistro nebo kavárnu. Mm -hmm. e, jak to máš ty, úkotvedný tedy to? No, e, ten, ten nález těch hobíků, je to přesně datuje tu, tu revoluci, ten boom, co se jako na, na té gastronomické scéně jako stalo. E, takže profíci z toho můžou být nervózní, můžou říkat, nemají odmakáno, neumí nakrájet ani cibul, neumí udělat základy, možná ne, ale jinak by tady nikdo neotevíral rámen bary a, a smash burgery a, a všechny ty trendy, věci, které mm. prostě ti někde chutnali ve světě, tak proč bych to já třeba nedělal a takže oni můžou nad tím zaplakat, ale taky bychom jako jinak schnili jako konzervativní národ, jo. takže. No a nebude gastromapa bistro, teda, uh, jo, nebo jsi bystro, to, bystro, to vůbec, ne, jako jo. to vůbec. Ale zrovna zmiňovaný. S, slyšel jsi už dost těch příběhů, aby tě to odradilo. No, zrovna moji zmiňovaný kamarádi tady z v praxi si tu uh -huh. bystro otevřeli, šodo, a daří se jim vlastně jako neskutečně, no a prostě už se jako šeptem může říkat, že se to prodává, uh -huh. jo. I jako úspěšný koncept, jenom protože prostě, hele, je to šílený, prostě opravdu to žádá časovou investici, časovou a takovou tu, jak to říct, tu životní investici, jo, takový to, ale já to fakt chci dělat. Mimochodem i proto, vidíš, a, a těch příběhů jsem slyšel fakt jako desítky, že bych to, ty je kráso, jako to, to, to si žádá o nějaké jako uh, pojednání jako vidíš to, opouštíme média IT, opouštíme korporáty, chceme dělat něco hmatatelného, chceme zadělávat chleba, chceme, aby jako něco jsme drželi v ruce a vidíš po pěti letech, že tam většinou je buď další vyhoření, jo, takový to, ale tohle je teda jako ještě větší hardcore, jo, to je jako zlatý korporát, který nás tady jako držel, jo, takže vys, podcast roku, kde se tohle řešilo, že jo, Aha. ale jako je to složitý téma, jo? takže spousta lidí si to vyzkoušelo, ale spousta lidí to už taky takovou tu hranici těch pěti let, která si myslím tam je takový jako bubák a vykřičník jako překonala a jede dál, takže někdo se v tom vysloveně našel. A tohle se furt děje a je to jak taková orba, jo? že vždycky jako se zarije, vyjde jako na povrch někdo novej, a taky dneska něco otevřít je mnohem jednodušší než před osmi lety, kdy tam byla taková ta důležitá ta popularizace, jo, tohle je výběrová káva, tohle je naturální víno, tohle je kraftový pivo, jo, a musela s tím přijít až taková aktivistická agenda. Tohle už mají dneska všichni vyřešený. Takže když otevírala kavárna, co hledá jméno, jako taková jako hipsta kavárna v takovém tom dezolátním prostředí toho, že tady, tady kouká roura, tady je díra ve zdi, tak předtím si na to třeba šest podniků vylámalo zuby. Jo, že prostě, co to je, ale už to tady jako bylo, ale oni vlastně přišli v té době, kdy najednou, wow, pojďme se podívat na tu díru ve zdi. No, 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 skvělý. Uh, hele, ještě mi pověst trošku, protože máš i vlet do toho herectví. Jo, jsi rád, že jako na tom nejsi závislý na tom herectví. No pojď, to teda. Jo, jak, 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 probíhá jako ten svět, jako ty si říkáš, že něco točíš, tak je to mm. jako tak, že si řekneš, že ale ty tři měsíce bude něco točit, tak už upozadím ostatní aktivity, protože hmm. furt je to televize, je z toho, toho nějaký cash, nějaká bezibilita, hmm. ale vlastně jsi rád, že pak nemusíš řešit jako co dalšího? – No, jsem rád. Jo. A Vlastně v vlastně to... To je to, co to pokračuje, že jo. Já jsem přišel do toho divadla a říkal jsem, fajn, ale ještě něco, jo. Vždycky, nejenom jsem vlastně, já jsem opravdu za 14 dnů v tom divadle tehdy zjistil, že jo, to jako vlastně není úplně ideální práce, jo? Že ten jako životní model těch lidí v tom divadle jako neviděl jsem na úplně jako nějaký štěstí. A to musím říct, bylo před, říkám, skoro 25 lety, ani jsem neměl šanci o tom, jak uvažovat jako optikou dnešního, dnešních očí, s nějakým nadhledem To byla fakt jako, to byl přelom, mileniál, jo, milenium bylo a, a, prostě já jsem tam 2002, ty tam vidíš prostě lidi, který eh, no prostě mě to úplně jako nelákalo. A nebo teďka, ano máš pro jsem točil tři seriály. Bylo to zvláštní, já jsem si tak před rokem jsem si říkal, to ale vlastně jako bych mohl ještě jako zase začít trošku hrát. Neže by mě to nějak chybilo, naopak, já jsem tady prostě i, i tehdy v médiích jako furt říkal, no netočím, no a co, jako a možná jsem si za to mohl i sám, Najednou jsem si trošku to začal přát a už jsem to chytil netka tři seriály a velmi dobrý jako tvůrce, jo. takže jsem zvědavý, jak to dopadne, uh, fakt jsou to jako kvalitní jména teďka takový té nový vlny a bylo to jako zajímavý, ale taky jsem teďka přišel na nějaký to natáčení, nás tu jsme měli v půl To točili jsme do dvou do rána, teď tam vidíš prostě slavný Ačkový herce, je tam prostě s tebou Anja Gajslerová a je tam Standa Mayer. a jako pff, vlastně nevíš, že si máš závidět, jo? že jsou tam celý den, už říkali, jo. A teď vlastně ty dny mají jeden, jako takový, jsou to fakt profíci, že jako úplně obdivuješ, jak to dává. Já jsem tam tak jako nervózní. Pro ně to je ten denní chleba, že? Jo, denní chleba a umějí mě s tím pracovat. A, a, ty tam vidíš, a to mě jako fascinuje, sledovat tam prostě osvětlovače, protože víš co, to je klima, kde je 50 lidí jední místnosti a každý tam má ten svůj úkol. Takže tam je prostě kluk, který zodpovídá za ten mikrofon a soustředí se jenom na ten mikrofon, a jak je to slyšet. A já jsem taky jako roztěkaný, který by jako se staral o to, jak to hraje, ale jo, on to tady takhle svítí, jo, já, já tam, jako všechno jako proskoumávám a ještě jako honím čas a já jsem takový jako fakt nervózní, proto já když jsem měl na HBO ten svůj pořad s dcerou a, a, to nás jako točilo jakože okleštěný štáb, jenomže to bylo hrozný jako top kvalitě, dá se říct nadrozpočtový, ten nás tam bylo 22, a já jsem to byl hrozně nervózní, furt jsem do toho všem kecal, místo jak jsem se staral o sebe, že jsem trošku takový jako týpek, který uh, s tímhle jako musí pracovat, musí se hodně krotit, Tež jsem, teď jsem si na to dával pak pozor. Uh, takže pro mě je mnohem jednodušší, když točím ty svoje věci s gastromapou, mám jednoho Matouše, který se mnou hlídá zvuk, kameru a vytváříme to spolu a jde nám to. Jo? Že prostě, a jde nám to, myslím si, velmi dobře. Takže s ním chystám všechny ty projekty, té vím, že uh, bude jako jednodušší mě držet jako na úzdě. Mně se úplně vybavilo, já jsem včera koukal na Babylon, film Hollywood 20. Já jsem to viděl roky. v kině a ten film je propad mm -hmm. tehdy a doufám, že to na té platformě, na čem Netflixu, je to je na Netflixu, tak doufám, že to jako uvidí jako víc lidí, protože... vlastně že... hodnocení to má dobrý a mě to docela bavilo, to je hollywoodský chaos, který popisuješ takový to 20 lidí na, a každý má něco svý a jako takový ten... A to je ještě chaos. málo tam, že jo, tam to máš je. jako starý němej, to je film o přechodu z němýho filmu na, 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 na mluvenej a jak vlastně jako končí jedna éra, což se dá krásně aplikovat do dnešní doby na hmm. cokoliv, na, od umělé inteligence po, já nevím, třeba to, jak youtubery střídí a i podkásteři. Hmm. Jo, což na to ty se třeba ze svého ohledu, když to děláš takhle dlouho, musíš dívat docela jako s úsměvem. Ale je to, je to zajímavý. Mně se ten film strašně líbil. Jako, ano, bylo to asi o hodinu a půl delší, než to muselo být, ale já jsem viděl v kině, v narvaném kině Art v Brně, byl jsem to s dcerou a dost jsme si to jako užili. Ta Marko Trubí je tam teda překrásná, ale jako i to byly strašně vtipné scény a ty večírky, jak byly zrežírovaný. Tak tak to vole, a to ještě vidět to na tom plátně. Fantastická ta hudba, ale skvělý byl ten, co jí miloval, ten já už nevím, jak jsem... Jo, tak rok, co jsem to viděl, jo. A mně se vlastně dost líbilo, nepochopil jsem, proč ten film propad, jako. No, já si myslím, že jedno z toho, že měl obří rozpočet a skončilo se 90 milionů dolarů v mínusu, tak to asi byl ten jeden fakt, takový, jo, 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 mm. ale, ale ale jako v něčem to samozřejmě bylo prostě artový, tříhodinový, že jo, byl jo, jako, i trošku. jako a zároveň artový, ona to byla jako i dost velká zábava, jo. jakože si myslím, že si člověk řekne, wow, jakože děj nebyl zas tak složitý, jo? Byly tam jako těžké scény, říkám, bylo to dlouhý zbytečně. Počkej, a to je ten film, já do dneška používám takový to, vezmeme tě na to tajný místo. Vyšli o to patro, pak ještě tu, co bude jako v tom třetím patře, do toho podzemí, tam už byl ten Lilipután s nějakým tím krokodýlem, ty to, bylo, to je výborný, to často používám vždycky, když si říkat, vezmeme tě nějaký tajný místo, říkám, tak si vždycky vybavím tohle. ne, <laughs> to bylo skvělý, jako ten film byl úžasný. A jestli Margot robí Protože vždycky pak přišla ta Barbie a ona to byl už asi její třetí propadák. Mm -hmm. jo? A vždycky říkám, to není možný, ty jo. ona je jako wow. A pak přišla ta Barbie a říkám, ty to zase bude průser, ona má prostě smůlu. A pak to urvala zrovna s tímhle filmem, tak si říkám, jako neříkám, že to byl špatný film, to ne, ale třeba ten Babylon, to je jako, to ona tam má ty červený šaty, že jo, jako, jako bylo to fakt krásný, teda musím říct. No, jo? No ty co jsi se tady podívám znova. Ty, ty, ty jsi tady párkrát na ty podcasty. Já jsem vlastně byl překvapený, že jsi na podcastu roku, který jsi teda uh, famozně moderoval, říkal, že vlastně. <laughs> zachraňoval. Zachra famozně zachraňoval. Uh, jsi říkal, že jich posloucháš hrozně moc? Jo, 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 já jsem tomu jako strašně propad, protože. Uh, jak toho dělá, vlastně paradoxně, když říká, a kdy to děláš, jako když máš tolik aktivit, a říkám, právě proto, že vlastně jsem ztratil čas na čtení, na klid, na koncentrované věci, na, já, já třeba se musím moc nepokecáš o seriálech uh, a a Babylon jsem viděl přesně proto, že jsem měl víkend s dcerou a říkal jsem, na co půjdeme. A to je přesně ten, to, že já mám to vyhrazený volno. Jo? Třeba přesně včera jsem měl ten den se synem, celý den. Jo? A měl ten svůj jezdej. jo? A t- jako, mu udělal, co chtěl. Jo, jo, jo. jo. Okay. Taky jsme byli v Kině na no, já mm. parou 4 mm Hmm. Dal jsem tomu 8 z 10 a byl z toho smutný. Říkal, táto, kolik jsem mu dal? A říkám, 8 z 10. A říkal, a proč jenom? <laughs> a ten už to viděl. On už tam byl to s babičkou. Takže tak vždycky říkal, teď, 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 dávaj, ba, teď, dávaj. To já taky dělám, to. Jako. Ale takže já, já, moc jako nevidím seriálů a tak. Takže podcasty jsou takový to, že dělám na pozadí všeho. Jedu autem, uh, jedu vlakem, uh, e-mailuju, že jo, píšu. Jako vůbec mi nedělá problém to mít jako Fakt, No, vůbec ne. Takže naopak, já, jsou podcasty, kde uh, zvlášť takový ty jak se kategorizujou, kategorizujou do takového vzdělávacího, kdy no. prostě opravdu je to složitý, ale u rozhovorů, u, v podstatě zábavy já jako jedu. To není, že bych tomu mluvil. Proto já jedu těžce jenom audio. Vlastně jako jedu 99% audio. Hmm. Všim, no, zůstal jako... jsem u těch českých. Zůstal Potkáv. jsem u těch českých a a jsem, je to moje jako životní chyba, že jsem se ty angličtině víc nevědomal. Hmm. Teď jsem dostal nějakou jako zahraniční nabídku, přesně udělat takový jako foodie guide, uh, že bych přesně udělal jako za Českou republiku a musí to být v angličtině, asi bych vyhořel, no. Hmm. Asi bych vyhořel, anebo bych se to musel hrozně šprtat, tak a prostě Janek Růbeš by to třeba dělat mohl skvěle. Ten, ten na tom jako je s angličtinou dobře, akorát ty gastrotypy jsou nedivoký. <Klňujeme> no, tak dej mi pár podcastových typů, že? co tak jako je mi jasný, oh, že je hrozně těžký vždycky vybírat, nevíte, Ale je, ale víš co, jako baví mě a mám jako říkat ty, co třeba lidi spíš neznají, protože jo. já jako jedu i ty známý. Jako. Hmm, tak po, pojď po, něco neznámějšího tady brknul do toho. Tak jako baví mě, co se týká, ty, to jsem se mohl na to víc připravit, tyjo. <Klňujeme> Nepojď, Ale to na určitě, brchom. já ti můžu říct, tak ono, už jenom to, co předplácím, ti vlastně jako říká, co máš jako rád. Jo, ty si vlastně říkáš, že to předplácíš uh, no, tak na, asi 15 na podkázku, to. Jo, No, jako dost, jako. Okay. Asi 15 věcí. Tak já nevím, jestli to je... Hodně nebo málo. A říká se, statistik že... těch platform asi docela. Jo. Tak říká se, že člověk připlácí jeden, maximálně dva, tak je jestli si říkám tak. 15, tak je to docela dost. Tak DVTV pořád ještě platím, hmm. ale tam trošku bojuju přesně s, s RSS kódem, hmm. uh, protože si to nejsem schopný přetransformovat teďka já jsem Android typ, takže uh, a Google podcasty skončili, oznámili konec, takže je to teďka na YouTube Music, ale docela to je v pohodě, ten přichod vyexportovali mi tam všechny ty RSS kódy, takže dobrý, ale tam si DVTV nejsem schopný to, takže z velkých hráčů předplácím Čestmíra, Keci Politika, Insider, uh, nově bruselský diktát a nový svět, takže Michal Půr tomu to tam cinká hodně ode mě. <laughs> ale pozor, Teďka. ještě, já mám hrozně rád jako politický podcasty nebo společenský podcasty z pozice toho, že poslouchám třeba i Deník N., ale Insider, mm -hmm. jo, jsem schopný poslouchat Broadcast, i když na mě je to až moc jako libertariánský, až jako uh, extrémně pravicový občas, ale to není já si neposlouchám podcasty, abych s těma lidma souhlasil, abych se upevňoval ve své pozici. Já opak, právě proto, abych jako se občerstvoval informaci, zleva, zprava, ze zhora, ze zdola a udělal si svůj názor. Je pravda, že to je třeba zpětná vazba, kterou já mám vlastně nejradši. Když mi ty lidi píšou, jo. hele, mám v tebe takovou důvěru, no? že si pustím i člověka, kterého jsem v životě neslyšel, protože vím, že mi to něco, že mi to otevře nějaký obzory a něco zajímavého mi to vlastně dá. Ačkoliv se přede mne tyšlo, že to vlastně chci. No jasně, ale ale vy přesně jste v té kategorii talk show, Aha, že jo? Jo, jo, který vlastně dřív na začátku, když to vezmeš před a tak kolik vás bylo jako na začátku? Ty pak se přidali u kulatého stolu, Petr Ludvík, možná v Deep Talks, ale byly to rozhovorové podcasty. A dokonce mám pocit, že lidi si mysleli, že to je jako jediná forma, co to podcast je. Že jo? Myslím, že dlouhou, nebo i, i dneska, že to mají spoustu těch lidí, kteří jako se jako že. Hele, já si fakt myslím, že. Asi jo, protože když youtubeři no. uh, přicházejí na podcast, tak přesně uděláme si studio, hrozně se rozvalíme, budeme free a pod, uh, zveme si jiný youtubery, ale ptáme se jich. Že jo, jo? Jo, jo. Takže vlastně jako jo, no. no. No já mám pocit i dlouhou dobu, nebo dřív já jsem, že jo, před těma osmi, devíti lety všem vysvětloval, co to je podcast mm -hmm. a všiml jsem si, že ty lidi vlastně vnímají jako podcast, to znamená dva lidi si povídají a, a že to, že třeba některý lidi koukli na show Jana Krause vlastně na YouTube, že jim to přišlo, že to je podcast. Jo, že, že jako dlouhou dobu tam tady to bylo. Vlastně kdo si s někým povídá, tak to je, to je ten podcast, ne? Tak ono je to do dneška jako těžko zdefinitovat, mm. jo, že říká se, že to vzniklo od iPod a Broadcasting jako spojením no. dvou slov, ale vlastně Uh, já to furt beru za audioformu. Pro mě je to pořád jako audio ne. věc. Je to věc, která je zaznamená zvukem a nepouštíš si ji jako v nějakým lineárním vysílání živě. Je to věc, kterou si můžeš zastavovat, protože když někdo říká, proč dáš pětihodinový podcast, to se nedá, říkám, no protože ty si to můžeš zastavit a pokračovat zítra. Jako, to je úplně normální. Já doufám, že nejsi takový sadomasochista, že bys to poslouchal pěrodně v kuse. Zdravím všechny své fanoušky. Uh, má, na rychlost. Máme i máme 8-hodinový díl. Ale jasně, já, já sám jedu 1,6. Jako. – Fakt, jo. – Jasně, že jo. – Já jedu tak 1,3. – Já jsem na no tom no, no, podcastu ruku otevřel a zjistil jsem, jak v tom jsem sám. Jako – Jo. – No, jako... – A jednou je, dobu to bylo taky kontroverzní, že ještě ty tvůrci se... Jako, – No, šky, ty, však, je, jako obsak, to, to jako, a oni se takhle stěsili, koukali na mě, jakože... To je to, co jsem ti říkal, že autor tady před, uh, než jsme začali nahrávat, jsem ti říkal, že autor není schopný vypustit písmenko. Takže když yeah. tvůrci podcastu řekne, že tě poslouchá na jedna pět, tak se zhrozí, že jsem snad méně cenej. Říkám, ne, i já, a to mám proud řeči poměrně rychlej, sám sebe poslouchám na jedna pět. Jako Aleš Stuchlý z Českého rozhlasu a jejich podcast Čelisti, který taky doporučuji, uh, I přestože všechny filmy jenom haněj, Babylon zrovna chválili. Výjimečně. Uh, a jdou proti proudu to je tedy hodně proti proudu, extrémně, bych řekl, až skoro statusově, tak, tak toho poslouchám jediný na 1,0, ale jinak nikoho. Jako. takže, jsem to zakecal, je tam toho spoustu, ale různý i rozhovorové věci, občas i nějaké jako věci. Třeba na českém rozhlase poslouchám podcast Pochlapse. Jo, jsou to tak jako, že zpěvák Václav Rouček si zve prostě jako chlapy a baví se o tom, jaký měli vztah s tátou a zároveň jaký jsou sami rodiče a je to takový jako o chlapství a není to jako ani mačistický, ani nějak moc jako hrozně uh, <kým> no to, to, to je fakt jako, to mě baví a hle, já ji odebírám fakt třeba jako 70 Justy. teďka už jsem se dostal do stavu, že to nejsem schopnej jako projet, ta politika mě baví to si myslím, že velmi ty podcasty, dá se říct, změnili i náhle jako na tu politiku, že najednou do toho člověk víc vidí, než když jako čekal na noviny a přič... víc to lidi i baví, jo? víc ten zájem, takže si myslím, že dneska podcast jako umí zvýšit i procento voleb, jako, jako účasti v No, uh, nevím. Víš, trošku... Motoristé sobě, Filip Turek je, je v podstatě podcaster, když to vezmeš. No, to je ten youtuber spíš pojďme. No, jako OK, youtuber, <laughs> ale ale jasně. No. Ale no, protože to je navázaný na ty na ty a na tyhle výstupy, že jo? Ale celý jejich vox TV uh, jako vznikalo jako takovýhle projekt, který vlastně šel z YouTubeu. Máš pravdu. Jsou to youtubeři, protože to Kubelík měl nějakou tu pálivou show. Že? No, každopádně, já si myslím, že ty hranice se vlastně úplně jako smily, už skoro nemá smysl to. Já, já sám jsem to považuji za jednu ze svých největších chyb, že já jsem eh, přesně 100% audio no. guy a dlouhou dobu jsem to video ignoroval a, a pak samozřejmě jsem měl takový to, kdybych s tím videem začal před těmi osmi yeah. lety, tak by to bylo asi jiné, ale jako samozřejmě bylo to takový to brát ty věci podle sebe a já jsem si říkal, hele, proč by někdo koukal na to, jak si dva lidi spolu povídají. Dneska už vím, že to tak prostě spoustu lidí Fact? dělá. Hm? Jo, jako ale... že obecně YouTube se stal něj největší podcastovou platformou. – Jo, jo, že... jo, jasně, jasně. No proto ty YouTubeři udělají tenhle switch jednoduchý, že jo. jo. A plus uh, fenomén je ta placená brána, že jo No, což je mě dost, to český fenomén. Teda. Já se tomu furt trošku brání v protiproudu. Mm -hmm. Furt, je, jako samozřejmě, je to ta větší práce, schánět ty partnerství a tak dále, a ví, že prostě chodit za těma firmama a chtít po nich ty peníze, není největší zábava na světě. Na druhou stranu je to zajímavé, že v Americe má pocit, že skoro všechny největší podcasty dělají tu reklamu nebo yeah. ty partnerství, zatímco tady se nějak jako všichni chytli toho, pojďme monetizovat ty posluchače. – Ale mě to u tebe baví, ty tam uděláš reklamní break. Uděláš to nějakým svým osobitým stylem a každý jde dál a pochopí a řekne si, jo, vlastně proč ne, jako upozorňujíš na to ty, jo, nemusíš k tomu vymýšlet, jako mikýř hrozně jako uh, samostatný film, aby to tam teda ještě k tomu bylo hrozně cool, ale zároveň není to jako nuda, jdeme dál, jo, takže to je, to, to je dobré. Já svým způsobem to dělám taky. Na druhou stranu ještě moje super pozice byla, že ty firmy měly zájem o mě a já jsem řekl fajn, ale pojďte vymyslíme něco, co má jako dlouhodobě udržitelný směr, protože já jsem prostě tvůrčí osoba a, a vy se stanete i partnery tady toho, jo, ať to prostě ne... a oni v tom vidí taky význam, protože říkají, hele, to je fajn, my najednou máme obsah, nemusíme platit tady uh, reklamní, kdyby jeden, pak ani mediálce, to máš tři agentury, které by něco vytvořily a stále je to bambilionkrát víc, jo, takže já jsem, jsem způsobem už taky jako taková agentura, ale zároveň vidím, že pak je spousta malých věcí, pro které já ty svoje partnery nenatchnu. Teď jsem spustil prostě takovou nedělní anketku 90 vteřin jenom na Instagramu. Říkám, dělám pětinový podcast, tak udělám si jenom 90 vteřin jenom takový jako rychlej rozhovor. Vtipnej, hodně gify a přesně dej to, to, co jede na sociálních sítích. A lidi to neskutečně baví. a a nikdo to nechtěl. A teď každý, my bychom tak chtěli být tady partnerem toho, jako jo. A říkám, no, ale to jsou spíš věci, které bych já chtěl dělat s toho Hero Hero. Nemluvím o tom, že já mám jako v hlavě i hranou tvorbu, kde bych vyslovně chtěl spojit gastro a herectví. Jo. Takže teďka mám v hlavě Svatopluk Kuřátko a the bear, seriál, nevím, jestli si sledoval Medvěd. To je nejlepší seriál z gastro prostředí, co kdy jo, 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 jo. No, teď jde třetí řada, 17. Mm. července na Disney, Plus. všem doporučuju. A Uh, tak já chci spojit něco takového jako českého, klidně v imbecilním jako Instagramovém pojetí, ale udělat nějaký takový jako nový věci. Jo, a na to prostě budu už potřeba rozpočet. No, ještě mi řekni, když máš v hlavě takových nápadů, jak to trošku strukturuješ. Víš, máš nějaký jo, list, máš nějaký vyhrazený čas na to, nebo mm -hmm. jak se to snažíš, aby se to trochu posouvalo. Práce s Google kalendářem jediná jako, jako že věc, si tak blokuješ, jako jo. i co se týká osobního života. Jo. jo, že prostě moje žena už na začátku to trvalo, no, ne zas tak dlouho, a dneska je to takový to, dneska jsem mi říkal, no, jedu za Danem, nahrává ten podcast, já jsem mu to asi 15 patnáctkrát přeložil a už by to bylo fakt blbý. I říkal, ale v kalendáři to není. Jo, že prostě, to vidíš tak jako milé, jasně, tvrdě, tři vykřičníky, jo? jo? Což je takhle, moje žena je jako někoho, jako já jsem si se svým jako tady tvůrčím jako ambientem jako mohl přát, jo. To tam je fakt jako dopřává ty věci dělat. Ale takže tohle je jako strašně je důležitý. Přesně jak říkám, tady mám prostě víkend s dcerou, kdy prostě vím, že nebudu dělat nic. I u toho pořád na pozadí děláš jako spoustu věcí. Já miluji dovolený, protože tam udělám nejvíc práce. Jo, a teď to není taková, protože jsem doma, nebo když jsi v nějakým takovým tom běhu, je to strašně složitý. A já ji dělám na pozadí všeho, proto hrozně rád uh, prostě vyřizuju věci, jako i ve vlaku, je s ním co nej... To, to, jako ambasador automobilky, jo. Takže prostě vlastně jako se snažím přemysťovat, jako jak to jenom jde a využívat prostě čas na maximum, jako. Ale zároveň ty musíš, a možná na to se ptal, najít takovou klapku. Teď jsem o tom mluvil v posledním díle, že si pamatuju, přesně jsme byli s ženou v Africe, v Kenii na dovolený a tam samozřejmě nebyl signál, že jo, ani internet. A mě se tam nahromadila taková jako Takový strach z toho, že nějak nestíhám to vybavovat. A úplně mi to začalo dusit, protože já jsem typ, který má ten, uh, v tom e-mailu, když to nevy, nevyřídím, tak jsem nervózní. Jo, já taky... jsem ten typ, co má tři, 1800 aha, nepřečtených e-mailů. To, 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 to mě taky to, ty Ně, notifikace. Něčím jim závidím, ale zároveň vím, že jich to nedokázal. Hmm. Nedokázal. Jo, takže prostě uh, jsem měl takovou, hej, a mé, úplně si pamatuju, jak jsem začal mít to mravenčení a viděl jsem, že tohle je ten. Stres, který vede přesně k těm kolapsům, infarktům, rakovinám a takový ten, co nechci. A naopak jsem se na to začal nějak zaměřovat. A jak tyhle stavy vyřešit? Není zatím žádná jako obrovská meditace a yoga a velký jako coaching a seberozvoj, i když i takovýhle podcasty poslouchám. A je jenom strašně super, by the way, jak, jak tomu taky podcasty jako přispěli. Samozřejmě tam taky spousta nebezpečí, co se týká stravování a, a, nutričních směrů a nesměrů a takovýchhle věcí. Bacha na to, jo? Protože vždycky říkám zleva zprava. A, a navíc ty informace tam vždycky budou. <laughs> Takže v tomhle jako nějak si udělat nějaký přehled, vybavit ty nejdůležitější věci a prostě pokud něco hoří, udělej to a pak dál a dál a dál a dál a zase dostane nějakou úroveň. Ale musíš vědět, že tě to nedusí, že nejseš jako pod nějakou, nejseš víc té važině, musíš být furt víc jako nahoře a musíš si to užívat, musí tě to bavit. Ale taky moje kolegyně říká, ty já to chvíli jako nechápu, jak to jako dáváš. A pak jsem měl takový zdravotní kolaps, že jsem se jako vypnul a zjistilo se, že mám nízký tlak, nebyl to žádný jako přesně jako stres nebo to, a naopak vlastně jako zvyšování jako tepový frekvence je u mě jako žádoucí, takže já jsem měl to, že, mě, že jsem měl prostě nízký tlak až nějakých 31 a že, že vlastně, když ti pak jednou to srdce vynechá, tak se vlastně jako vypneš. Hmm. Naštěstí se mi to nestalo od té doby znova, ale musím chodit na pozorování, beru trošku víc hořčíku, trošku víc solim, kafe, který jsem se strašně bál, že budu muset skončit, tak tak naopak musím přidat. A za to utracím absolutně nejvíc peněz. Jo, tak... Za filtrovanou kávu. No. Mm. To je to máš třikrát denně 85 korun. Mm. To je že to je hustý, ale je to věc, kterou musím sledovat a kterou mám i mírně dědičnou. takže s tím musím. A neděláš si doma filtry? Jo. To dělám, dělám, dělám. dělám, dělám. Jo, děláš... Dneska jsem si udělal, ale velmi často vyjíždím strašně brzo jo. a to je přesně ono. Já bych si mohl doma vařit, ale já vím, že jedu někam, kde třeba dneska jedu na Moravu. Vím, že by se chtěl stavit vleči nad Sázavou na jedno místo, kam se chystám třeba pět let. Tyho. Jo, takže vím, že dneska bych to třeba mohl trhnout a najít si na to čas. Mm -hmm, mm -hmm. Skvělý. Uh, možná na závěr, mě napadá takový záludný otázky. Z čeho jsi momentálně nadšený? Jo. ti něco? Uh, no? Hele, zjistil jsem, že já jsem s ženou přes 10 let a že nějak mi jako došlo, že jsem teď tak jako šťastný a že vlastně ona je toho jako, velmi, jako velmi důležitou součástí, pardon. A právě, že tak jako nějak jsem zjistil, že jako miluju stále víc. A samozřejmě, a, a, říkám si, a je to jako takový ten ješitnej důvod, že já si můžu dělat všechny ty věci, anebo prostě jako jsem s ní fakt šťastný. A jsem s ní jako fakt šťastný. A samozřejmě, že víš, že jako tohle by mohlo být víc. Nebo častějíc. <laughs> Pardon. Ale uh, jasně. Ale jako celkově je to fakt jako dobrý. Jo? Takže v tomhle a vím, protože jsem to zažil párkrát, takový ten životní krach i manželství a vůbec něčeho, jak je to jako strašně pak jako důležitý, že ty seš jako někdo, kdo má opravdu výdej, jako že je opravdu, je za tebou tisíce projektů a můžou být jako sebe, uh, on tady dělá pro české, pro českou čtenářskou gramotnost hodně, on tady učí Čechy se stravovat a může si říkat plácet se po rameni, ale když nemáš takovýhle jako šťastný základ a a i ty děti, který jako nějak jako zatím z nich nerostou špatný lidi a dcera má za sebou jakou pubertu, nějak jsme to jako dali, samozřejmě těch jako nejasných zatáček tam může být spoustu, ale každý z nás s nima prošel, jo? A já myslím si, že je i důležitý se do nich dostat, jo? Ne, ne jako před jako zavírat oči. Tak... Takže jako furt se můžeš něčeho bát, ale zároveň si říkat, ty vole, tak to prostě jako je, i tím je ten život jako zajímavý. Jako nebát se toho. Tak, tak to mě teďka tak nějak naplňuje jako štěstím, že když máš tohle, vaš si toho, zároveň nesmí se prostě jako bát, protože nic není jako věčný, jenom prostě jako radovat se z toho, že to jde, vážit si toho, samozřejmě dělat všechno pro to, aby se to neskazilo, ale jako nehroutit se z toho, že to třeba krachne, jo, ale tohle je prostě věc, já nevím, to to říkám moc abstraktně. Ne, říkáš to, je jako, to dobře, protože... To je jako, kdyby se někdo bál, že prostě dostane jako rakovinu, samozřejmě, ty můžeš, protože my to teďka zažíváme s jednou naší blízkou kamarádkou, která je fakt jako mladá, nezaslouží si to a je to úplně, jsme z toho fakt všichni zděšení, ale já si říkám, ty vole, ale prostě ty můžeš dobře jíst, můžeš dobře spát, můžeš být biohacker a mít jako auru, teď myslím ne, tu s migrénou, ale tu na ruce, jo, a můžeš mít já nevím co, ale pak to třeba fakt jako přijde, jo, a říkáš si, ty vole, je to nespravedlivý, ale zároveň, kdybych se toho bál a kdyby mi to jako nějak dusilo, ty vole, tak Nevím, o tom teďka to jako často přemýšlím. Takže jako jsem hrozně rád za to, co pro mě, že jsem to nedokázal nějaký pojmenovat, že tohle je jako zázemí, že ta flotila doma jako je. A zároveň i já jsem každý den na cestách, co může být nebezpečnějšího, než se pohybovat každý den někam po Česku autem. Jo? To je prostě furt sež nějaký nebezpečí. Ne, e, řekl jsi to hrozně hezky a vlastně jsem to tam chtěl ukončit, ale mě to jako připomnělo něco, o čem já o tom taky poslední dobou vlastně hodně přemýšlím. Víš, jako takový to, Vlastně, já to tak mám, že přesně ta moje vděčnost je teď možná jako největší, co kdy byla. Vlastně vděčnost. všechno je skvělý, víš, jako přesně děti jsou zdraví a už jako víš, že co víc chceš, než že jo, všechny kolem tělo. sebe máš zdraví. Ale na druhou stranu já se přiznám, že mě se tam teď trošku vkrádá takový to, ty je to tak cený a je to vlastně tak jako perfektní a víš, že víc nepotřebuješ a co když se to někde se Moje žena to řekla hezky. Uh, pojmenovala to mnohem líp než já. A říkala, já jsem v pohodě, dělej, tvoř jezdí, ale musíš vědět, že to máš vyřešený s dětma. Jo, takže jako, aby oni neřekli jednou, hele, ty vole, ale táto, hodně si jezdil. Ano, pak si měl, teď mám fakt dva měsíce volno, jo. Pak si měl jako a, a, bylo to fajn. A já si myslím, že se umím starat, když mám ten čas. Ale aby jim to nebylo málo, jo. Takže to je jako věc, která může nastat. A já tady v tomhle jako musím vědět, že to nesmím přehnat. Mm, mm, mm. takže tam je důležitý jako ten Google kalendář a to ne super, tak jo, Lukáši no, díky, Díky. bylo to fajn my <laughs> jsme to zleba zprava, myslím, jo. že to by tak vyhovuje mě jo, taky, takže tak aby jsme to protli středem Jo, jo. tak jo, super, díky, díky moc takže tohle byl rozhovor s Lukášem Hýlíkem. Pokud vás tohle bavilo, budu hrozně rád, když napíšete do komentáře, dáte like nebo odběr tohle kanálu. Každopádně chci moc poděkovat vám všem za podporu, obzvlášť těm, kteří za mnou v posledních týdnech a měsících třeba zašli osobně a podpořili mě, řekli mi, že to je dobrý podcast, že s tím mám pokračovat. Hrozně moc si toho vážím, obzvlášť jako introvert. Vím, jak těžký je k někomu takhle přijít, takže nebojte se, vždycky mi to ohromně zlepší den. Díky moc vám všem, užijte si zbyt te kléta a uslyšíme se zase u dalšího rozhovoru.